Takže ahoj. Takže ahoj a vítám vás u dalšího videa. A dneska tu budu ukazování mojich dvou plišáků, které jsem sice navlíkla a tak. Takže plišáček první má bílý svetřík a knoflíčky. Jo. Tak. A když mu rozepnu svetr, a dělám všechno. To je můj nejlepší plišáček. Plišáček. A teďka vám ukážu další, vydržte se. Jenom chvíli. Jsem tady. Tak tady želvička. To nemá být. Tačku nezajmu se. Dám pršničku. Tak je taková. Má zelenou bahu, korunýř, noha. Tak, já se těším na další video. Ahoj.